Vážení přátelé, doufám, že se slyšíme. Já jsem Radek Holodňák, působím jako regionální asistent poslance Františka Navrkala a srdečně vás všechny vítám při první streamované přednášce ze seriálu, který pro vás bude připravovat právě poslanecká kancelář pana poslance Františka Navrkala. Proč jsme se vůbec do něčeho podobného pustili? Inu zdálo se nám, že je vhodný čas a vhodný prostor začít připravovat nějaký program, který bude jak členy Pirátů, tak veřejnost seznamovat s určitými důležitými myšlenkami nejen české a československé historie, filozofie a politiky. No a u koho jiného samozřejmě začít, než u prvního československého prezidenta, ale taky významného filozofa Tomáše Garrigua Masaryka. Tedy jaká byla jeho filozofie, jaké byly jeho ideje, jaké vůbec byly ideje, s nimiž vznikalo Československo, tedy které myšlenky formovaly vůbec první republiku. No tak o tom dnes promluví náš vážený host, pan doktor Milan Hanyš, kterého zde srdečně zdravím, a než jej představím, tak bych poprosil o krátké úvodní slovo pana poslance Františka Navrkala, jehož kancelář celou tuto přednášku a přednášky následující zaštiťuje. Tak Františku, jestli můžu poprosit. Tak dobrý podvečer všem. Tady teda se hlásí František Navrkal přímo z Poslanecké sněmovny, protože dneska máme schůzi. Já vás teda vítám na prvním dílu tady toho cyklu přednášek. Jsem teda rád, že prvním tématem budou právě ideje jednoho ze zakladatelů samostatného československého státu a jeho úvahy o demokracii. A děkuji tímto panu doktoru Milanu Hanyšovi, politickému filozofovi z Masarykova ústavu Akademie věd a z Fakulty humanitních studií Univerzity Karlovy, že si tady na nás udělal čas a že tuhle přednášku tady povede. Srdečně ho teda zde vítám, stejně tak jako vítám všechny ostatní. Snad teda se brzo už budeme moct potkat zase třeba i fyzicky na nějaký přednášce, ale počítám, že ještě pár takovejhle onlineových mít budeme. A to je asi ode mě vše, užijte si přednášku a těším se teda na nějaký další setkání, ať už online, anebo přímo u nás v Ústí nad Labem v Pirátském centru. Tak já děkuji za úvodní slovo panu poslanci. Ještě jednou vás zde vítám, vás všechny milí diváky, a vítám ještě jednou našeho hosta, pana doktora Milana Hanyše. Pan doktor Hanyš působí jako výzkumný pracovník Masarykova ústavu Akademie věd a jako odborný asistent právě na Fakultě humanitních studií Univerzity Karlovy. Ve své práci se věnuje převážně praktické a politické filozofii, dějinám ideí a dějinám náboženství. Zabývá se taky právě Masarykovými ideami a myšlenkovým podhoubím první republiky. No a proto já už bez dalšího zdržování předám panu doktorovi slovo. Moc děkuji za vaši účast a prosím, pane doktore, máte slovo. Děkuji. Tak moc děkuji za uvedení i za pozvání. Jsem velmi rád, že má Pirátská strana, nebo že vzešla takhle iniciativa z Pirátské strany. Myslím si, že to téma se vlastně velmi hodí a já bych to rád využil, ten čas, který mám, jako příležitost pro to podívat se tak trošku jako nad rámec těch běžných frází, které se v politickém diskurzu ve veřejném životě obvykle s Masarykem spojují. Jako třeba teď máme demokracii a teď by to chtělo ještě ty demokraty, jedna z takových těch frází, nebo státy se udržují těmi ideály, s nimiž, nebo z nich vznikly. Tak to je, myslím si, že je škoda, tak říkajíc,
zůstat při pár frází, které jsou vytržené z kontextu a často ten jejich smysl vlastně uniká. Takže já jsem vybral pár témat, který si myslím, že by pro členy nebo příznivce Pirátské strany vlastně mohly být nějak zajímavé. A pokusím se tedy Masaryka zpřístupnit jakoby řekněme někomu, kdo s ním nemá přímou zkušenost jaksi textovou. Takže budu se věnovat tématu drobné práce, což je tedy obligátní pojem s Masarykem spojený, nicméně součástí vlastně skrze Masaryka, ale nejenom skrze něho, té tradice českého politického myšlení, sahá řekněme od Karla Havlíčka Borovského, který s ním po potlačené revoluci v roce 1848 vyjádřil takový jako alternativní program politický, že sice nemůžeme aspirovat na to, že bychom provedli nějaké velké, zásadní, fundamentální změny v celé monarchii, nebo na té říšské úrovni, ale to neznamená, že bychom měli rezignovat na politiku vůbec, že pořád ještě zbývá dost prostoru pro to, aby se občané, lidé podíleli na správě věcí veřejných na té lokální úrovni. Další téma, kterému bych se rád věnoval, je vlastně takový jako vše zahrnující. Jsou to ideály humanitní, což je něco, co je pro Masaryka naprosto klíčové a co souvisí právě s procesem demokratizace. To třetí téma, který bych rád načrtnul a souvisí také s tím předchozím, tedy s realizací humanitních ideálů, to je emancipace. Emancipace žen především. Ale Masaryk ji chápe šířeji, jak se k tomu dostaneme dál. No a to čtvrté téma, které myslím si může trošku taky rezonovat s tím, jaké máme zkušenosti s politikou, se týká nesnází demokracie, potíží demokracie, které Masaryk viděl. A na závěr bych tu přednášku zakončil, nebo ten můj proslov, tím citátem, nebo řekněme zamyšlením se nad tím citátem z Masarykovy abdikační řeči, totiž, že státy se udržují ideály, z níž vznikly. Tak já myslím, že se můžeme rovnou pustit do toho prvního tématu. Já sice nikoho nevidím, ale doufám, že je všechno streamováno a všechno běží. A ty základní jako Masarykovy texty, který já jsem, nebo základní, to je samozřejmě věc jako perspektivy, ale texty, které myslím si by mohly být pro dnešního čtenáře, který není specialistou, ale chce si z Masaryka něco přečíst a něco, co by mohlo být relevantní pro dnešní situaci, tak si myslím, že to jsou právě ten spisek Ideály humanitní, což je poměrně krátký, ale hutný text z roku 1901 a pak několik dalších textů. Mohl bych poprosit o posun toho slajdu, tak ještě o jeden slide. Ještě o jeden slide dál. Tak tady jsou ty Masarykovy klíčové texty. My je tam nevidíme, ale kolega je režisér, nám je tam jistě nakliká. Ideály humanitní, to jsou texty, ze kterých budu dneska vycházet, Ideály humanitní, žena a politika, je text emancipaci, moderní názor na ženu je další z textů, který myslím si, že stojí za přečtení, je velmi krátký a jako vlastně dodnes zajímavý a relevantní, podobně jako postavení ženy v rodině a ve veřejném životě. Určité jako řekněme perspektiva sociologická, sociologie demokracie nebo určitý kritický pohled na demokracii, na její potíže je právě vyjádřen v textu Nesnáze demokracie. Velmi, velmi jako zajímavý text. A potom Světová revoluce, 10. kniha, což je tedy opus magnum Masarykovo, které je dneska k neučtení. Obdiv před každým, kdo to přečte, aniž by musel. Já teda samozřejmě musel. A je to prostě něco jako každý
prezident intelektuál prostě napíše svoje opus magnum, které je k neučtení, že jo, teďka letos vyšlo A Promised Land Baracka Obamy, je to taky k neučtení, nicméně číst to zájemci tedy o politické ideje musí. No a potom text, jak pracovat, což je taková krátký soubor vlastně přednášek. Tak to jsou, řekněme, texty, které já bych určitě doporučil zájemcům o Masaryka, o hlubší seznámení s ním a jsou to texty, ze kterých zejména budu vycházet. No a tedy s Masarykem je tedy spojen ten pojem drobné práce. Můžu poprosit další slide. Tak další slide, tady vidíme vyhnání z ráje a s vyhnáním z ráje je spojen právě ten úděl té dřiny, lopoty. Jo? Bůh po tom, co Adam s Evou snědli jablko, tak jsou vyhnáni, vypuzeni z ráje, kde zkrátka měli všeho dost a musí dřít, budou se lopotit v potu, slzách dobývat svůj chléb. A to je, řekněme, poměrně tradiční pohled na práci, který je vlastní stejně tak mytologii mezopotámské, řecké a vlastně ten pohled na práci se do značné míry mění právě s osvícenstvím. A v tomto Masaryk je vlastně jako reprezentantem těch osvícenských ideí, že totiž práce nemusí být jenom zničující, nemusí to být jenom lopota, která člověka ubíjí a prostě je to nutnost, která je spjata s tím, že jsme vyhnanci na zemi, ale může být způsobem, jak člověk může, řekněme, být nějak povznášen, může být nástrojem pokroku, nástrojem zlepšování lidského údělu. A to je, řekněme, jako pozice, kterou vlastně Masaryk zastává. Jo, práce jako výraz vlastně lásky k bližnímu. A ta drobná práce, on ji klade do určité opozice k práci nebo k heroickému skutku. Jo, říká, my máme fascinaci, fascinují nás velké činy. Jo, fascinuje nás revoluce, fascinuje nás prostě touha změnit všechno od základu. Ale to, co se nikomu moc nechce dělat a to, co je přitom extrémně důležité, je právě určitá drobná práce, která není třeba na první pohled nijak nápadná, ale je především soustavná a spočívá i v tom, že jaksi s ní není spojeno nějaké velkolepé uznání, alespoň ne bezprostředně. Čili práce drobná je to, čeho nikdo nechce dělat, ale přesto je to potřeba. Jo? Je uskutečňováním humanitních ideálů. V zápětí se dostanu k tomu, co to ty ideály humanitní můžou být. Čili ta drobná práce je nezbytná k uskutečňování pokroku, k zlepšování situace člověka, k zlepšování lidstva vůbec, zlepšování podmínek života, a to na různých úrovních. A ona je tedy, řekněme, v těch, co to vlastně konkrétně ta drobná práce má být, se vlastně podle Masaryka bude lišit podle určitých kontextů, určitých situací, kde zrovna je, co je zrovna potřeba. Jo, čili je potřeba k tomu vlastně jako vyznat se, identifikovat, co by měl člověk dělat. Zároveň ale přitom, jak si by měl rezignovat nebo zpytovat sám sebe, aby právě netoužil jenom potom, jak si vyniknout, vykonat něco velkolepého za každou cenu. Jo? Říká Masaryk, miluj sebe a starej se o sebe, to je důležité, ale nechtěj stále oblažovat. Jen dělej svou povinnost. Čili práce jako povinnost a práce jako vlastně projev lásky k bližnímu. Tu lásku vlastně Masaryk chápe dost, řekněme, nesentimentálně. Jo? Nebo samozřejmě v určitých kruzích sentimentálně. Jo?
ale ta láska je vztahem ke konkrétním lidem, čili vlastně nějaká představa jako lásky k národu nebo k nějaký abstraktní entitě, to vlastně jako nesouvisí s těmi humanitními ideály, s tou drobnou prací. Nicméně odvrácenou stranou vlastně toho Masarykova pojetí drobné práce, přece jenom je to také člověk, nebo byl to také člověk omezený, řekněme, svojí dobou a svými určitými předsudky a svou určitou politickou zkušeností, tak byl, řekněme, jazykový nacionalismus, jo, nebo antigermanismus. K té drobné práci na ní se člověk musí připravovat, musí se vzdělávat. Patří k ní tedy důraz na všeobecnou vzdělanost, aby zkrátka byl člověk připraven na různé situace. To vzdělání by mělo být především by mělo směřovat také k určité pozornosti vůči konkrétnímu, pozornosti vůči detailům. Čili nespočívá v nějakém jaksi memorování znalosti třeba kánonu klasických textů, ale spíše ve schopnosti jak si vyznat se v každodenních situacích, vyznat se v neočekávaných situacích a náležitě si s nimi poradit. No ale k tomu vzdělání podle Masaryka patří také znalost němčiny, znalost jazyků, a to znalost němčiny ale proto, aby jaksi ta německá vzdělanost mohla být vyjádřena v českém jazyce. Jo, aby ten český národ se přestal být závislým na té německé kultuře. Čili to je, řekněme, jako určitý jako rys nacionalistický toho Masarykova pojetí drobné práce. Myslím, že lze hovořit až v určitém jako antigermanismu, přinejmenším v 90. letech, který byl poměrně vlastně až jako fanatický. K té drobné práci ovšem patří typicky ten slogan, že nebát se a nekrást, který se často cituje. Nebát se a nekrást. Jo? Co to tedy může znamenat, jak na to vlastně přišel? No, je to vlastně prosté a to období té pozdní monarchie se vlastně vyznačovalo některými rysy, které známe i my. Jo? Korupce, problémy se hází na Vídeň, se hází na Brusel, předražené zakázky, drahé byty, jo? Předražená pražská tramvajová linka. Čili to byly určitý samozřejmě věci, které Masaryk říkal mamonismus, ta touha potom vydělat na všem, prostě vede k takovýhle jako korupci a destrukci toho veřejného života. Tak na jedné té politické schůzi právě řekl nebát se politicky a hospodářsky nekrást. Jiného programu v dnešních poměrech ani míti nemůžeme. Čili šlo jako, řekněme, v tom kontextu, ve kterém to řekl, o to, že zkrátka těm českým zemím se může dařit. Jo? Lidé jsou zde pracující, není třeba bát se o budoucnost, jen je třeba prostě zbavit se určitých jako negativních rysů, zbavit se toho jako služebného toho postoje těch lokajů, jo, který když se někdo nedívá, když se Vídeň nedívá, tak hlavně za každou cenu si něco urvat do svojí kapsy a bez zodpovědnosti za ten politický národ. Jak jsem říkal na začátku, ten pojem drobné práce vlastně je jako přinejmenším od Masaryka součástí toho politického jazyka. Měl velký význam i pro diskuze v 70. letech v československém disentu, kdy se vedla diskuze mezi Václavem Havlem, Ludvíkem Vaculíkem, Petrem Pithardtem o to, co to vlastně ten koncept, co ten pojem drobné práce nebo ten program drobné práce může znamenat v podmínkách, řekněme, pozdního posttotalitarismu, normalizace. Má to znamenat tedy to, že
se zapojíme do těch oficiálních struktur a budeme se je snažit nějak zlepšit, nebo že zůstaneme v nějaké šedé zóně a budeme se snažit v rámci toho možného činit maximum pro to, aby se ty podmínky zlepšily, nebo to znamená jaksi úplnou jaksi vystoupení do toho dissentu nebo undergroundu, protože nic pozitivního už nelze v té šedé zóně dosáhnout. Tak to byla, řekněme, diskuze, která se vedla a byla vlastně spojena právě s tím Masarykovým nebo masarykovským pojmem drobné práce, ačkoliv není od Masaryka, tak s Masarykem je nejvíce spojován. Jsem už říkal, že ten pojem drobné práce je spojen právě s těmi ideály humanitními. A vlastně drobná práce spočívá, ačkoliv nepříliš nápadně, v uskutečňování ideálů humanitních na každodenní úrovni. Co to jsou ty ideály humanitní? Podle Masaryka tedy vlastně dějiny jsou jakýmsi pokrokem. Jo, v dějinách se dochází k zlepšování, a to nejenom technologickému zlepšování, společenskému zlepšování, ale také mravnímu zlepšování. Čili člověk je sice v dějinách jaksi stejný, ta jeho přirozenost se nemění, ale přesto dochází k určitému mravnímu zlepšování. Jak to? No, protože existují tedy určité ideje humanity, které se postupně v dějinách uskutečňují a jaksi sublimují, jo, zlepšují se. Zahrnují například stále více lidí. Jo, řekněme, zvyšuje se třeba naše senzitivita vůči utrpení. Takže pro nás některé věci, některé činy jsou dnes nepřijatelné, třeba mučení, nebo nechodíme se dívat na popravy. Asi bychom z toho neměli potěšení jako lidé ještě před pár stoletími. Zvyšuje se, jak si řekněme, citlivost vůči nerovnostem. No a čili ty ideály podle Masaryka historicky důležitým mezníkem, krokem byla reformace, což jako řekněme téma, které Masaryk zejména zpracovává v České otázce, ale to je spis, kterému se tady nechci věnovat, protože mu je věnována často pozornost a myslím si, že vlastně pro tu dnešní situaci není tak relevantní. Jo, Masaryk to svoje pojetí řekněme národní emancipace, že byla spjato s uskutečňováním těch ideálů humanitních a uskutečňováním ideálů české reformace, vlastně na přelomu století do značné míry opouští nebo přinejmenším modifikuje. Jo, čili dochází vlastně k tomu, že ty třeba náboženské reformace představuje jistý skok v humanitě, jistý skok v uskutečňování humanitních ideálů, ale ty ideály se v zápětí sekularizovaly a důležitější možná roli hrají právě moderní revoluce, francouzská, americká, deklarace lidských a občanských práv. No a právě ideály humanitní a jejich uskutečňování jsou, řekněme, i důvodem pro to, proč mají se malé národy emancipovat. Jo, mají, řekněme, získat určitou svébytnost, samostatnost. Protože ten humanitní ideál je sice univerzální, v tom smyslu nebo je i transcendentní a univerzální, v tom smyslu je ideálem přirozeným a vlastní celému lidstvu, ale zároveň existují jednak různé fáze, v dějinách se uskutečňuje různě, ale i v různých společenských skupin se různě uskutečňuje, u různých národů se různě uskutečňuje. A čili je jaksi žádoucí, aby se i ty humanitní ideály uskutečňovaly, řekněme, českým způsobem. Zvlášť, když tedy to Rakousko, jak ho Masaryk zažil, prostě představovalo příliš
pomalý reformní element. Tak ty ideály humanitní vlastně jsou, není to něco, nepotřebujeme k nim nějakého zvláštního rozumu nebo vzdělání, abychom je rozpoznali. Jo, oni jsou jako lidem vlastní a řekněme určité morální principy, které jsou důležité i pro politický život, prostě vycházejí z běžných přirozených lidských inklinací, zejména z citu sympatie. Čili vlastně Masaryk drží takovéto humovské stanovisko oproti tomu kantovskému, že vlastně morálka vychází z přirozených inklinací. Jo, a určitou kultivací našich morálních přirozených sentimentů, které se projevují zejména vůči nejbližším a vůči přátelům, lze dojít tou kultivací k tomu, že prostě lidé spolu mohou žít a můžou rezignovat třeba na nějaké kantovské morální principy. V té moderní době podle Masaryka tedy ty humanitní ideály, nebo došli jsme už do doby přechodní, tomu říká Masaryk. A ta spočívá v tom, že vlastně se zase zvyšuje morální senzitivita. A najednou, jak si na konci 19. století vnímáme, že určité typy nerovností vadí, které dříve nevadily. Nerovnost mužů a žen, ale i například nepříliš vhodné chování vůči dětem, které, říká Masaryk, v tom spise Ideálu humanitní, říká, už dávno bylo řečeno, cti otce svého i matku svou. Já myslím, že máme k tomu přidat a měj úctu k duši svého dítěte. Je to fascinující, že vlastně Masaryk tedy vezme starou formulaci z Evangelia, kázání nahoře, a říká tak, to jsou ty jaksi ideály humanitní tak, jak odpovídaly té době v starověku. Tehdy to byla revoluce, pokrok. Ale dnes je k tomu třeba něco přidat. Pardon, to není z kázání nahoře, ale to je z dekalogu, desatera. Je třeba k tomu něco přidat. Jo? Čili ta doba vlastně vede zase k tomu, že ten ideál humanitní není nový, ale jak si poznáváme, uskutečňuje se více. Jo? Ta naše senzitivita se zvyšuje a ty ideály se můžou dále jaksi zjemňovat, zahrnovat další vrstvy, které dříve nezahrnovaly. Takže prostě legitimním požadavkem je pak zrušení rodových privilegií, aristokracie, určité sociální narovnání, čili pozemková reforma. No, protože ty akumulované nerovnosti, historicky akumulované nerovnosti je třeba nějak, ty jsou nespravedlivé. A s těmi humanitními ideály tedy souvisí také respekt k individualitě, respekt k jedinečnosti člověka. Vlastně smyslem toho vzdělání má být ne vytvoření nějakého jako konformního Čecha, ale vytvoření vlastně osobností, které budou sami kriticky užívat vlastního úsudku. Říká Masaryk, odhodlejme se být svými. Tak, jsem, řekněme, do značné míry brousil kolem toho tématu emancipace. Emancipace a Masaryk ji tedy chápe vlastně v tom rámci jako pokroku vůbec, pokroku humanity. Jo? Teď přišla ta doba, kdy určité nerovnosti mezi mužem a ženou jsou prostě překonané. Je třeba je zrušit, narovnat určité nespravedlnosti, protože dneska už to jako nespravedlnosti vnímáme. Ne třeba všichni, jo, ale ta doba k tomu směřuje, že prostě ten vztah mezi mužem a ženou se musí zásadně proměnit a promění se s tím i
domácnost a promění se s tím i jaksi místo žen ve veřejném životě. Tam na tom slajdu, který teďka vidíte, je takový citát: ano, bude domácnost něco, o čem nemáme potuchy. Až muž a žena budou si naprosto rovni. Domácnost bude, až muž snese, aby žena byla jako on, stejně samostatná jako on. Čili vidíme, že to je jakýsi jako příslib, že něco takové, že ty vztahy mezi mužem a ženou také se mění. Jo, jako řekněme, zjemňují se a narovnávají se. Ta nerovnost historicky vzniklá mezi mužem a ženou je prostě překonaná. Jo, a Masaryk jde v tomto vlastně docela daleko, dál než třeba John Stuart Mill, autor spisu o poddanství žen, který představoval jaksi dost v tom 19. století dost vlivný text, který v té Evropě ohromně rezonoval, byl vydán i česky v 90. letech 19. století. A vy se ho vlastně dodnes můžete přečíst v překladu Charloty Garrick Masarykové a její vyučující češtiny Marie Blaškové. Charlotu vidíte na obrázku. A bohužel tedy je to stále jediný český překlad v té moderní edici Millových spisů, která vyšla v tom překladu. Ten spis, zásadní spis zcela z nepochopitelných důvodů chybí. Což myslím taky vypovídá o tom, kam se ta společnost za to století a víc posunula nebo neposunula. Nicméně tehdy, když ten spis vyšel, tak to byla prostě velká událost a ta 90. léta 19. století byla pro tu českou společnost znamenala, to téma emancipace žen vlastně strašně rezonovalo. Jo, tehdy vznikly petice za přijetí žen na vysoké školy. Vzniklo první dívčí gymnázium v Rakousko-Uherské monarchii, v Praze gymnázium Minerva. A do této doby byl vydán tedy ten spis poddanství žen. Ono to souviselo také s tím, že ta česká společnost vlastně jako soupeřila s tou německou a bylo tam buržoazie, řekněme, ty vzdělanci chtěli ukázat, že prostě jsou pokrokovější než Němci. Jo, že zkrátka my jsme dál, jo, právě také v uskutečňování těch ideálů humanitních. Jsme prostě modernější, čili jsme pro emancipaci žen daleko více než Němci, což prostě řekněme historicky nějak pochybné, ale bylo to součástí té argumentace a té diskurzivní identifikace. A řekněme, i v těch 90. letech se Masaryk začne víc věnovat té ženské otázce emancipace. Ne, že by to téma pro něj bylo do té doby zcela neexistovalo, nicméně ta pozice se proměňuje od té spíše konzervativní v 80. letech až po vyloženě feministickou koncem 90. let, kdy představuje například velmi ve spise Moderní člověk a náboženství velmi jaksi originální čtení třeba literárních textů. Fausta, Goethova Fausta, kde ukazuje, že prostě přístup, jakým Goethe zobrazuje ženy, jak ženám přistupuje, je vlastně souvisí s nějakou ideologií, s nějakým jako neplnohodnotným porozuměním ženám, které Goethe údajně měl. Čili ten proces vlastně modernizace je tedy uskutečňování humanitních ideálů a spolu s ním souvisí narovnání vztahu mezi muži a ženami. Ale Masaryk jde i jakosi dál než třeba právě ten Mill v tom, že požaduje třeba rovné ohodnocení. Rovnoměrné zapojení mužů do péče o domácnost.
Jo? Říká vlastně ta emancipace žen prospěje mužům. Jak jim prospěje? No v tom, že nyní je to tak, že to břímě vydělávání peněz v tom mimo rodinném životě je především na mužích, kteří prostě podléhají potom alkoholismu, páchají sebevraždy, protože je toho na ně příliš. Ale když se ten muž zapojí do té domácnosti a žena se zapojí do té veřejné činnosti a do té profesní činnosti, no tak vlastně to bude pro oba lepší. Jo, tomu muži se trošku uleví, že to nebude jen ten jeho příjem, na kterém bude záviset ta rodina a ten každodenní chléb. A zároveň prostě bude mít lepší vztah k dětem a tak dál. A ta žena samozřejmě jaksi uskuteční své schopnosti odpovídajícím způsobem. Jo, to, co vlastně podle Masaryka bylo tehdy vzdělání žen, to bylo k ničemu. Jo? Nějaký brnkání na klavír, učit se nějaký poezii, písničky. Jo? Je potřeba prostě ten potenciál žen naplno využít a to i k tomu, aby prostě ten národ se posunul. Jo? I ten nacionální aspekt tam byl přítomný. Zároveň je tak ano, to je dobrý ten slide, který tam teďka vidíme, ten citát. Ta proměna vztahů v domácnosti mezi mužem a ženou, ale i mezi rodiči a dětmi je také součástí toho procesu demokratizace. Demokratizace jako nemůže být demokracie, plnohodnotná demokracie, když budou vztahy v domácnosti založené jenom na autoritě, na vynucování. Čili je to vlastně pravý opak toho třeba, co známe jako z klasické formulace Aristotelovy politiky. Že podmínkou vlastně fungování, existence té veřejné sféry je donucování a nerovnost té sféře domácnosti. Tak Masaryk to vidí vlastně úplně opačně. Podmínkou toho, aby demokracie fungovala, tak je to, aby byla na všech úrovních. Aby ten respekt k jednotlivci, respekt a narovnání vztahů a určitá spravedlnost prostě se uskutečňovala v různých sférách. Tak než se dostanu k dalšímu tématu, prosím, máte-li nějaké otázky, pište do chatu. Budou režie, dramaturgie pořadu je taková, že ty dotazy pak mohou zaznít nebo budou přečteny, vybrány. Takže cokoliv vás napadá, tak prosím pište do komentářů. Tak a něco jsme již říkali o demokracii a to je samozřejmě slovo, který zase jako s Masarykem je spjatý. A nicméně Masaryk, tady máme ten demokratický ideál, spjatý teda podle Masaryka jednak s ideály reformace, ale v té moderní době zejména tedy s francouzskou revolucí a americkou revolucí a s těmi deklaracemi práv člověka a občana. A s tím souvisí podle Masaryka nejenom tedy přiznání práv jednotlivci, ale také přiznání kolektivních práv. Jak jsem o tom hovořil předtím, ten humanitní ideál se uskutečňuje také v nějakém kolektivu. Čili s tím souvisí také osvobozování národů, emancipace národů. A v tom Masarykově pojetí tedy světová válka byla také jedním z těch velkých přelomů, tím jaksi završením té přechodní doby, v níž se střetly ty, tomu říká, teokratické režimy, režimy, v níž velkou roli zaujímala církev s moderními demokraciemi. A to, že moderní demokracie vyhrály, je jako, řekněme, možností pro to, aby se nyní v tom váku
aby vznikly nové státy, aby ty národy dříve neplnohodnotné nebo neautonomní mohly uskutečňovat ty ideály humanity a demokracie po svém. No, jenže s demokracií je to složité. Jo, můžu poprosit o další slide. Tam máme, s demokracií je to složité, tak jo, democracy is so overrated. Jo, House of Cards jistě znáte všichni. Demokracie se přeceňuje a zároveň prostě má určité limity. Jo? Má určité limity v tom, že jak je Masaryk vysvětluje ty limity. Tak. Demokracie je tedy tím vlastně jako souvisí s těmi humanitními ideály a ona se uskutečňuje a není ještě plně uskutečněna. Ona totiž vyžaduje jaksi kompletní proměnu člověka, institucí, přizpůsobení všech institucí tomu novému řádu. Ta demokracie ještě nikde, říká Masaryk, není důsledně uskutečněna. To říká vlastně v tom spise Světová revoluce, který byl napsán v roce 25, vznikal po vzniku Československa a ani tady, ani v Československu ještě není důsledně uskutečněna. Jo, čili ona je jakýmsi příslibem a jak si vyžaduje stále tu drobnou práci, o které jsme hovořili. Jo, nejenom to její zachovávání, ale především její vylepšování. To zachovávání nestačí. Jo, je třeba stále ji posouvat, ale zároveň také řešit i určité její inherentní problémy. Její vlastní problémy. A ty nesnáze demokracie, jeden z těch problémů podle Masaryka spočívá ve určitém střetu expertního vědění a lidového plebiscitu. Možná posuneme zase ty slajdy o dva dopředu. Tak a čili ten jeden expertní vědění a plebiscit. Jo, jsme podle Masaryka v té době přechodní vlastně v situaci, kdy vládne jistá polovzdělanost. Kdy na jedné straně máme dost jaksi znalostí, které jsou už neužitečné, znalosti staré řečtiny, klasické gymnázium, prostě už jaksi, jo, podle Masaryka asi není to pravé, jo, není to, co by bylo nutně potřeba pro ten moderní život. A zároveň ale, jo, čili polovzdělanost, zároveň ale ta se projevuje tak, že určité fráze nebo určité ideologie vlastně nahrazují nedostatek konkrétních znalostí. No a ta polovzdělanost, jak si podle Masaryka vlastně zahrnuje nejenom ty voliče, kteří prošli starými školskými institucemi, dostalo se jim špatného vzdělání, které neodpovídá požadavkům doby, která je strašně dynamická. Jo, i za doby Masaryka byla velmi dynamická, že vznikly psací stroje a tak dále. Jo, všechno najednou byly potřeba jiné kompetence. Mimochodem i ta ženská práce získala jinou povahu a právě třeba tyhle ty drobné úřednické věci bylo potřeba, aby se ženy nevěnovaly mandlování prádla, ale spíše psaní na stroji. No a ta nedostatečná vzdělanost jako si zahrnuje i ty elity, nebo i ty politické elity. A tak dochází podle Masaryka k tomu, že i ve stranách a parlamentech vznikají určité oligarchické struktury. Jo? Poslanci hlasují o věcech, kterým sami nerozumí. To podstatné se děje ve výborech, kde tomu snad už někdo rozumí. Jo? To jsou jaksi nutné nebo doprovodné rysy té reprezentativní demokracie, kterým se těžko lze vyhnout.
No, velká většina poslanců stěží chápe, co se projednává, říká Masaryk. A to sebou má to riziko, že to plénum se stane rejdištěm prostě demagogů, politických herců, kteří chtějí získat nejenom hlasy voličů, ale i podporu své strany. Podporu svých poslanců. Čili tady je určitý, jaksi podle Masaryka v té demokracii pořád přítomný to nebezpečí nebo to napětí mezi vládou znalce a vládou lidu. Tím dalším problémem demokracie je tedy pomalá reforma institucí. Zejména škol, které je třeba velmi rychle změnit, přizpůsobit požadavkům doby, což neznamená, že se mají lidé jaksi, nebo mládež, děti vzdělávat jaksi v učňovských oborech. Už tyhle problémy Masaryk tehdy řešil. Mají získat vzdělání všeobecné, ale odpovídající tomu, co by tak asi mohlo být potřeba v 20. století. Čili ty školy je třeba odrakouštět. Od výuky latiny a katechismu k něčemu, co by ti žáci, studenti mohli potřebovat. Ten další problém je to, že jak si člověk je bytost zvyková. A i když se změní instituce, tak nějakou dobu trvá, než se lidé na ty změny zvyknou. A ta proměna institucí, ke které došlo tím vznikem Československa, nemůže zaručit, že ta demokracie vydrží. Je potřeba, jak říká Masaryk, nového člověka přímo. A toho je potřeba vychovávat. A to tedy nejenom v těch školách, ale je tedy třeba i z té sebevýchovy. Možná i to, co děláme teďka tady, že spolu budeme diskutovat o určitých ideích třeba. Neskromně říkám. Čili musíme odvyknout starším zvykům politickým a starším znalostem. A to také těm jaksi zvykům poroučím. Autorita. Musí poslouchat a tak dál. A ten další problém, který Masaryk vidí, spočívá v té odtrženosti intelektuálních elit od praktické politiky. Čili to, že se akademici, vědci vlastně neangažují v politických stranách. A tak ty strany se mají tendenci uzavírat do sebe, nedostává se k nim, nejsou v kontaktu s tou akademickou diskuzí a akademici zpravidla opovrhují tou praktickou politikou, nechtějí na ní nijak participovat. To je problém vlastně taky do dneška přetrvávající a bude asi přetrvávat, co demokracie je. Nadějí je, že krizi demokracie, o ní se hovoří, co je demokracií a má v sobě právě ta otevřenost té diskuze má snad v sobě nějakou šanci, dává nějakou možnost k sebereformě, k sebeproměně, k adaptaci. Tak čas nám utekl, takže nám zbývá už jenom závěr. Státy se udržují těmi ideemi, z nich vznikly. Shodou okolností Masaryk abdikoval 14. prosince 1935, dneska máme 15. prosince 2020 a 15. prosince vyšel tady ta zpráva v New York Times. A já ten citát nemám rád osobně. A já vám řeknu proč. Když si ho přečteme pečlivě, byl jsem 4krát zvolen prezidentem naší republiky. Snad mi to dává legitimaci, abych vás poprosil a celý národ československý i spoluobčany národností ostatních, abyste při správě státu pamatovali na to, že státy se udržují těmi ideály, z nichž se zrodily. Sám jsem si toho byl vždycky vědom. Tak na jedné straně je tady samozřejmě přítomný to Masarykovo pojetí ideálu humanitních, které jsou zkrátka nadčasové, podíleli se na vzniku Československa a bez něj by nevznikly.
smysl té existence toho samostatného státu právě spočívá v tom, že právě zde lze ty humanitní ideály uskutečňovat spíše než v nějaké monarchii, a to je jistě jaksi dobově legitimní úvaha, jakkoliv dneska nedávno se vedly diskuze o tom, jestli se mělo Rakousko rozbít nebo ne, tak to je prostě zcela ahistorické. Tak je zatím prostě jistý pragmatický rys, jo, nebo vidíme, státy se udržují ideály. Jak se státy udržují ideály? Jo, státy udržují lidé, kteří nějaké ideály mají a nějakým specifickým způsobem je uskutečňují. Jedinečným způsobem je uskutečňují. A Masaryk v tomhle projevu zároveň tedy říká, jak si státy se udržují ideály a doporučuji vám Beneše. Jo, Beneš je ten, kdo ty ideály bude uskutečňovat dál. Jo, takže i v tom ten pragmaticko-politický rys, který jako nic, to je politika, to je jasný, jo, ale zcela vážně, udržují se státy idejemi? Jo, no to asi těžko, že jo? Ty ideály se musí proměňovat, musí se přizpůsobovat určitým situacím a také úsudku těch lidí, kteří se jich prostě buď to chopí, nebo je nějak kriticky posuzují. A to je, myslím, i naším úkolem, jo? Že ten odkaz toho Masaryka by neměl být právě tento. Jo? Udržovat nějaké ideály, jenom proto, že to jsou ideály a řekl to první prezident, ale i k tomu, co řekl třeba ve svém jednom z posledních projevů, přistupovat velmi kriticky. Byl už star, tak mu to snad odpustíme. Tak a já myslím, že tím jsem vyčerpal čas, který mi byl dán, a doufám, že nás někdo poslouchá a zazní třeba i něco v diskuzi. Tak pane doktore, já vám moc děkuji za skvělou, řekl bych, velmi přehlednou přednášku, díky který jsme se mohli seznámit s tím, co nejenže z Masaryka je nějakým způsobem základní a zásadní, ale co je taky relevantní nebo může být relevantní pro nás a pro Piráty. Protože tady zatím nemáme žádnou obsáhlou diskuzi, tak já se vás chci zeptat na jednu věc a tam se vlastně teď asi spíš na váš osobní názor. Pochopili jsme teď Masaryka tak, že je to osoba, za níž prostě stály hluboký ideály a filozoficky odůvodněná představa o tom, kam by ta československá společnost měla směřovat. Vy jste tady mluvil o jeho přístupu například ke vzdělání a tak dále. Jak moc myslíte, že ten étos vůbec zakořenil v československém prostředí? Byl tady vůbec podobný přístup k politice někdy opravdu doma a je tady doma dneska? No dobře, to je zajímavá otázka, když dost těžká. Jo? Dost těžká v tom, že ten Masaryk je v tom prostě náročný a řekl bych jako dost vlastně menšinový. Jo? A když se podíváme na ty dílčí boje, který vedl, nebo dílčí kauzy, tak v nich nereprezentoval zrovna většinu. Jo, ta nejslavnější aféra Hilsnerova, která myslím si, že je takovým jako opravdu paradigmatickým aktem. Jo, opravdu jako aktem, který, když se Masaryk prostě postavil proti tomu dobovému antisemitismu, který v té české společnosti samozřejmě byl jako strašně rozšířený. Jo, a i mezi intelektuály. A Masaryk to vlastně chápe, to, že se postaví proti té rituální pověře, představě, že dívku Anežku Hruzovou zabil nějaký žid, že to byla rituální vražda, prostě protože je to urážka rozumu. Jo, toto je urážka rozumu, jo, něčemu takovému věřit na konci 19. století. A i když je to součástí té, řekněme, lidového antisemitismu, který byl rozšířený. A Masaryk tehdy prostě to byl naprostý jako, jo, dneska by se řeklo shitstorm, jo,
jako vlastně neskutečné odporné útoky. Jo. Studenti prostě přerušovali jeho přednášky, pískali na něj, jo, nemohl přednášet. Jo, takže na veřejnosti vlastně to pro ně bylo nebezpečné, jo, dostával anonymní výhrušky. Takže tady jako Masaryk, řekněme, určitě se netrefil do ducha doby. Jo, ale zároveň bez té Hellsterovy aféry a bez jeho postoje by nevzniklo Československo. Jo, dovolím si určitě jako kontrafaktickou spekulaci, ale představme si, že by Masaryk prostě neměl tu reputaci z té Hellsterovy aféry. Neměl by jaksi tu mezinárodní reputaci, kterou on tím obrovskou získal, že se prostě postavil proti lidovému antisemitismu, postavil se proti také antisemickým politickým stranám, zvláště té straně mladočeské. A tak to prostě rezonovalo za té první světové války, když potom chtěl, aby politici mezinárodně vlivní podpořili tu ideu Československa. Jo, tak to bylo tak jako, jo, podívejte se, kdo zatím bude stát za tím Československem. No někdo, kdo se dokázal postavit, jak si těm lidovým démonům. Kdo se dokázal postavit většině. Takže to je určitá jako snad garance, že tihle lidé kolem Masaryka prostě skutečně jim tady nebude nějaký jako tribalistický stát, ale vznikne stát, který přizná práva menšinám, přizná práva Židům, jo, umožní nějak jako mírové soužití s Němci a tak dál. Ne, že by se to vždycky 100% dobře povedlo, jo, ale byla to... Masaryk v tomto jistě nebyl většinový, jo, ale zároveň jako řekněme v tom předběhl tu dobu. Jo, byl jako napřed před tou společností, která jak si ho následovala až později. To samé se týká i té emancipace žen. Jo, Masaryk v tomto neměl následovníky. Jo, to byly jako potom ženské aktivistky, Františka Plamínková a další, které teda jako řekněme využívali nebo by navazovali na ten Masarykův emancipační etos, ale pro většinu Masarykových vlastně i žáků jim to bylo cizí. Jo, vezměte prostě Masarykovi žáky sociologii, Emanuel Chalupný, nebo následovníky, Emanuel Rádl, jo, a jeho postoj k ženské otázce je prostě fundamentálně jako protikladný vůči Masarykovu. A nebo i takový Karel Čapek, jo, prostě byl prostě některé ty jeho výroky jsou nepochybně jako mizogyní, jo. Když vezmete ty jeho články novinový, tak to není hezký čtení vždycky. Čili, jo, já si vzpomínám, můj děda byl legionář a teda jako tam měl jako bojoval v tom Rusku za to nové Československo a zároveň tam má jako úplně jako nechutný třeba analýzy, vyjádření, jak se vyjadřuje o ženách, jak se vyjadřuje o ženské otázce. Jo. Ženy prostě ti tomu nerozumí, nikdy se s nima nebav o vážných věcech, nerozumí politice, nerozumí akcím, nerozumí vůbec ničemu. Prostě jsou dobrý a tam to akorát, aby byli v domácnosti. Jo, čili jako ty lidé, kteří bojovali za ten Masarykův stát, prostě jako nezdíleli ty ideály. Jo, to je potřeba si asi přiznat, že Masaryk nereprezentoval nějaký mainstream nutně. Ale ten jeho vliv byl takový, že i v průběhu té první republiky zase jako v některých jiných věcech ten vliv měl a ta řekněme penetrace nebo vůči těm rozšíření těch demokratických ideálů a byla poměrně značná, jaksi větší než v jiných středoevropských státech. Ať už vezme jakýkoliv jiný středoevropský stát, tak ta československá demokracie prostě byla pevnější. Jo, poskytovala více práv menšinám, poskytovala větší i sociální garance a tak dál. Jo, prostě po všech stránkách to byl prostě jako lepší stát k životu, než bylo třeba Polsko, nebo než bylo Rakousko, nebo než bylo Německo. Super, děkuji moc. Máme tady dotaz od Petra Hrýzlera. Myslíte, že nějací čeští politici naplňují ten Masarykův odkaz nebo by mohli být jakýmkoliv způsobem
s Masarykem srovnatelní. My samozřejmě často slýcháme od politiků, že se nějak abstraktně k Masarykovi a k odkazu první republiky hlásí. Nicméně málo kdy z toho já osobně třeba mám pocit, že vůbec ví, k čemu se hlásí. Tudíž spatřujete někoho na příštím politickým spektrem, o kom by se dalo říct, že se k tomuhle odkazu hlásí legitimně? No, to je taky teda dost těžká otázka, na kterou asi neumím odpovědět, jo, protože ta osobnost formátu Masarykova to je něco jedinečného, jo, jako při vší kritičnosti, kterou vůči němu můžu mít, tak je to vlastně jako, jo, neuvěřitelný, jo, teď jako rukopisný boj ještě dobrý, jo, to jako řekněme byl nějaký teda konsenzus vědecký v té době, že ty rukopisy jsou podvrhy a jistě vyžadovalo to nějakou míru odvahy postavit se proti tomu, ale ještě to nebylo tak úplně jako velký čin. Tahle historia aféra už ano. No ale ještě jako když si pak vezmu to, že teda za té první světové války, když vypukla, tak šel do exilu, nechal doma část rodiny. A vlastně podstoupil obrovský jako existenční riziko on, i ta jeho rodina, která v tom nějaký míře jako podporovala. To je prostě něco, jo, když si vezmete, ten stát prostě neexistoval, jo, jako a nebyla žádná, jako neměl žádnou podporu. Jo, to vlastně těžký si představit tu mapu úplně jinak, že jako idea Československa, jako co to je, nic takového nikdy neexistovalo. Čili Masaryk byl člověk prostě s obrovskou jako vizí, kterou dokázal jako si přesvědčit ty mezinárodní politiky, zejména teda Woodrowa Wilsona. Že ten projekt je životaschopný, že Československo prostě může vzniknout a že bude to demokratický stát, i když tady nic takového nebylo. Jo? I když nebyla žádná velká naděje na to, že ten projekt uspěje. Jo? A to mi připadá něco jako tak jako vlastně až mimozemskýho, že těžko, jo, ty podmínky jsou prostě jiný, jo? Úplně jiný. Jo? Vezměme si, že to je opravdu jako tehdy byl vlastně Masaryk už relativně starý člověk. Člověk, který už měl něco za sebou. Bylo mu, když začala první světová válka, bylo mu 64 let. Šel do toho exilu, podstupoval to riziko, že ho někde jako zavraždí někdo, že mu dají nějaký jed, že jeho rodinu zavřou do vězení, což se taky stalo. Fakt nevím, jako nevidím nikoho takového, ale nechci nikomu křivdit. Jo? Prostě je možný jenom, že ta situace je tak jiná, že vlastně nedává prostor pro takovýhle velký činy a velký vize. Že jsme vlastně v době, která je relativně stabilní, a nejsou jako nějaký velký zvraty. Další otázka vidím. Vráťa Filipek se ptá na to, jo, jestli byl větší shitstorm, když se Masaryk postavil proti rukopisům, nebo když se postavil antisemitským náladám ve společnosti právě v souvislosti s Hilsneriádou, čímž vlastně Vráťa jmenoval dvě takové významné události, při kterých se Masaryk staví právě proti většinovému názoru společnosti nebo veřejnosti. Krom toho, jestli teda můžete zodpovědět ten Vráťův dotaz, já bych se ještě zeptal, dalo by se tedy říct, že Masarykovi a vlastně z hlediska vůbec celé té československé historie vzniku Československa a tak dále se vlastně vyplatilo riskovat to, že tvrdě stál za svými názory, byť nebyly na veřejnosti populární, protože právě díky tomu, že si za nimi stál, tak se později dobral toho renomé, který vedlo k těm událostem během první světové války a pak samozřejmě po vzniku Československa. Dobře, no jestli byla jako větší nenávistná kampaň štvavá při rukopisech nebo při té Hilsneriádě, to asi nedokážu říct, jo. To já zase nejsem historik jako sociálních dějin nebo propagandy, nebo jo, prostě spíš vždycky jsem se věnoval těm ideím. Tak nějak intuitivně si myslím, že nebo co tak jako vím, že spíš ta Hilsneriáda byla horší, jo, že to prostě bylo skutečně tady, to byl určitě jako neuralgický bod a i když to třeba ti politici nezdíleli, tak prostě těch antisemitských nálad využívali. Jo, a to bylo skutečně jako masivní kampaň. Jo. A zvláště jako
zaznamenání hodné bylo chování těch studentů. To si myslím, že je potřeba jako vidět, že to role studentů se jaksi trošku idealizuje v naší společnosti. Studenti bojují za demokracii, studenti jsou nějakou jako garancí, ale ono v těch dějinách před teda druhou světovou válkou vlastně ta jejich role byla spíš dosti konzervativní a i za první republiky bylo to studentský hnutí nebo dost jako antisemitský a nacionalistický. Zase jako šlo jako řekněme dál než v tom nacionalismu dál, než byl ten dobový mainstream. No a já myslím, že to, že si Masaryk stál za tím svým názorem, se mu vyplatilo v té Hilsneriádě. U těch rukopisů ono to bylo spíš tak, že to prostě se vědělo, jo? Že filologové to věděli, jo? Že to je podvrh. A on tehdy tu kampaň trošku vyprovokoval, a pokud mohu soudit z toho, co jsem jaksi četl od něj z té korespondence, kterou vedl, tak on vlastně jako chtěl záměrně vystoupit z toho pohodlného akademického života a provokovat ty veřejné diskuze. Jak si posouvat tu společnost k tomu, aby uznala prostě výsledky moderní vědy. Jo, a ten Masaryk jako si stál za svými názory, ale zároveň dost přemýšlel o tom, jak ty jeho reakce budou působit. Jo, s tou veřejností se vlastně jaksi učil pracovat. Jo, a obě ty kauzy mu, myslím si, jak si pomohly v tom, jak potom s tou veřejností pracovat, jak jako hájit svoje pozice, jak získávat podporu v mezinárodním tisku od různých osobností a tak dále. Takže jo, vyplatilo se mu to, ale zároveň to nebylo prostě naivní. Jo? On jaksi věděl, do čeho jde. Dobře, máme tady poslední dotaz, opět od Petra Rieslera, a já samozřejmě musím přiznat, že se jedná částečně o takový inside joke, nebo ne snad, že by to bylo téma k smíchu, nebo tak, ale pravdou je, že vysíláme na profilu Ústeckého krajského sdružení a k Ústeckému kraji samozřejmě patří šachta, továrny, obecně to prostředí spíš chudé, dělnické, a je tomu dneska právě 100 let, co na Mostecku začaly vrcholit události, které dopadly tou první mosteckou stávkou a právě první střelbou do dělníků. No a v souvislosti s těmi mnohými střelbami do dělníků, které probíhaly během 20. a 30. let v oblastech hornických, tomu se pojí právě ta jako legenda, vznikla pravděpodobně za minulého režimu, že Masaryk nechal střílet do dělníků. Tohle samozřejmě mezi lidmi rezonuje dodnes a já vím, že vy tedy nejste historik, ale možná byste nám tohle aspoň trochu mohl osvětlit. Jaký za prvý byly vůbec kompetence prezidenta k tomu, aby mohl nechat střílet do dělníků? A za druhý, jak to bylo doopravdy a jaký vůbec byl Masarykův vztah k dělníkům anebo konkrétně k horníkům? No, to je hodně otázek, které jsou dost konkrétní. Takhle, jo, to je věc samozřejmě, která prostě jako ji zakořenila. Najdete ji v 50. letech v brožurách komunistické strany, oficiálních materiálech, které se Masarykovi věnují, což neznamená, že by samozřejmě k té střelbě nedocházelo. Zároveň ale jo, je to tak, že prostě tomu Masarykovi, ten Masaryk byl tak
stotožňován s tím státem, že prostě cokoliv se stane jenom Masarykovou. Jo? To je asi tak, jako bych to viděl jako dneska, když jedete ve vlaku a někdo vám začne nadávat na Havla za to, že prostě má malý důchod. Jo? Nebo že to tady všechno vlastní Němci, což prostě zkušenost, kterou mám většinou, když jdu ve vlaku, tak se ke mně někdo sedne a nadává na Havla za to, jak má špatný život. Takže jo, nechci to úplně zlehčovat, ale jo, Masaryk nedával příkaz ke střelbě do dělníků. Jo. To prostě skutečně jako prezident nevykonával, on neměl exekutivní funkci. Že jo. To je potřeba jako vidět, že ta jako role toho prezidenta prostě nebyla exekutivní ani za první republiky. Čili ta výkonná moc, to správa toho vnitra, to měla na starosti politické strany. A Masaryk jakkoliv měl velký vliv, řekněme, uzurpoval si více moci, než mu ústavně příslušelo, to jest nějakým způsobem chtěl ovlivňovat i ten chod parlamentu, tak neumím si, moje historické znalosti nejsou sice zas tak rozsáhlé, ale neumím si představit, že by on měl v této věci nějakou roli. Zajímavější je, myslím si, nebo zase co zajímá spíš mě, z hlediska teda dějin myšlení, je ten jeho tedy vztah právě jaksi k marxismu a sociálním otázkám. A Masaryk to bral velmi vážně. Bral velmi vážně sociální otázky a už vlastně v 90. letech publikoval obrovský spis Otázka sociální, což je fakticky vůbec takové jako první v Evropě, první systematické vyrovnávání se s marxismem. A Masaryk to viděl tak, že problém, že cíle nebo řekněme ty problémy, které ta marxistická kritika vidí, tak jsou reálné a je potřeba se jim věnovat. Ale řešení, které nabízí, tak neodpovídají těm humanitním ideálům. Proč? Protože je tady kolektiv, třída. A co je jedinec? Kde má ten prostor jednotlivec? Kde jsou diference? A ty diference by měly být jaksi ten respekt té individualitě, to, co Masaryk postrádá na tom komunistickém programu. A vlastně zároveň teda jako není prostě pro takovou míru nivelizace majetkových rozdílů. Prostě určitá míra majetkových rozdílů je na místě. Prostě může odpovídat prostě určitým schopnostem a tak dále. Je potřeba zajistit to, aby ty podmínky byly nějak přiměřené, aby nebyla nesouměřitelná nerovnost. A zároveň jako nerovnost prostě patří k lidské společnosti a snaha jí jaksi eliminovat se prostě nesetká s úspěchem. Vzniknou nové struktury oligarchické uvnitř komunistické strany. Uvnitř té dělnické třídy ono se bude dále diferencovat, budou vznikat nové skupiny prostě dělníků, které se budou uzurpovat ty vedoucí pozice, což jsme prostě viděli, že ve vývoji bolševismu v Sovětském svazu a všude, kde se ty ideály nějak uplatňovaly. Takže to jsou věci, které Masaryk prostě tomu přístupu vyčítá, což ale neznamená, že by tu sociální otázku přehlížel. Super. Tak vzhledem k tomu, že nemáme další dotazy a čas, který jsme měli pro naši přednášku vyhrazenou, tak než jsme se stačili nadát, tak uplynul. Tak mě už v tuhle chvíli nezbývá, než vám znovu, pane doktore, poděkovat za to, že jste pro nás tu superovou přednášku připravil. Moc si toho vážíme a vzhledem k tomu, kolik témat se nám při té přednášce otevřelo, tak si myslím, že bude velmi pravděpodobný, že bychom se k Masarykovi mohli ještě v budoucnu někdy vrátit. Bylo by skvělé, kdybyste třeba přijal naše pozvání zase někdy příště. Takže já moc krát děkuju a loučím se s vámi. Já moc děkuji za pozvání i za pozornost, i za diskuzi. Těšilo mě. Tak a teď už mi zbývá jenom rozloučit se s vámi, s posluchači. Poslouchali jste první ze seriálu vzdělávacích přednášek, který pro vás bude připravovat
pravidelně poslanecká kancelář poslance Františka Navrkala, takže určitě sledujte Facebook Ústeckého krajského pirátského sdružení, sledujte Facebook Františka Navrkala, případně Facebook můj, můžete taky sledovat pirátský web a mnoho dalších kanálů, skrze který se můžete ujistit, že vám příští přednáška neuteče. A pokud jste naši přednášku dneska nestihli celou, nebo si ji budete chtít zopakovat, tak ji už brzy naleznete v pirátském Moodlu, kde bude ke stažení po celý příští rok. Takže to je ode mě vše. Já jsem Radek Holodňák a budu se s vámi všemi těšit zase někdy na příště. Děkuji moc, že jste tady byli, mějte se krásně, nashledanou a ahoj.